Hezký den, dneska budu odpovídat na otázku muže. On se díval na jedno z mých videí na YouTube, které bylo o odcizení ve vztahu a ptá se mě, děkuji za video, ale co když žena se neumí otevřít, nedává najevo své city, s tím máme problém. A tak dnešní video bude o tom, co s tím, když se žena neumí otevřít a nedává najevo své city. A podívám se na to z pohledu muže, co může udělat muž, protože muž se ptá, ale potom i z pohledu ženy, co můžu udělat já jako žena, když vnímám, že jsem uzavřená a nebaví mě to, protože ono to moc zábavné není. Tak co může udělat muž? Já nejprve zmíním trošku kontext, kdy se uzavíráme, kdy nedáváme najevo své city. Typicky to bývá v situacích, kdy nás něco zranilo, kdy nás něco bolí. A to něco může být třeba součástí vztahu, ve kterém žijeme, ale můžou to být i naše předchozí zkušenosti z našeho dětství, z našeho dospívání a tak dále. Tím pádem si neseme i svou minulost do naší současnosti, do našich současných vztahů a nezřídka se trápíme na základě něčeho, co se stalo už před mnoha lety, ale nějakým způsobem to pořád sebou můžeme nést jako takovou zátěž, jako určitý baťužek, který nám příliš radosti nedělá. A nebo, jak už jsem říkala, ta bolest vznikla v aktuální situaci a řekněme, že partner udělal něco, co bolí, a tak se žena uzavírá a tím se chce utlumit, aby jí to tolik nebolelo. Je to běh na krátkou trať, protože když se uzavřeme, tak spolu s tím uzavíráme nejenom bolest, uzavíráme i radost. A bohužel v kontextu intimních vztahů uzavíráme i svou sexualitu, protože když neproudí naše emoce, neproudí naším tělem energie, tak jak bychom si přáli. A když neproudí energie, tak neproudí ani sexualita. A tím pádem láska je stlumená, i vášeň, i intimita jsou stlumené. A jak z toho ven? Já vycházím z předpokladu, že chceme být živí, chceme žít naplno, chceme se radovat a chceme umět i plakat a vztekat se, když je to třeba, ale ne moc dlouho. A nechat i tyhle temné stavy projít naším tělem, ale nenosit je v sobě, uzavřené na 7 západů. Když jako muž chceš pomoct ženě, aby se otevřela, aby se uvolnila, tak ona zpravidla k tomu potřebuje cítit bezpečí. A to bezpečí se vytváří i tak, že ona vnímá, že může projevit cokoliv a bude to přijato. Že může projevit cokoliv a ona stále bude milována. Může plakat, může se vztekat, smát, cokoliv. A stále tam bude taková stabilní přítomnost a láska toho partnera vůči čemukoliv, co bude ze strany ženy projeveno. A jak to muž může udělat? Jo, protože někdy muži znejistí, když žena například začne být frustrovaná nebo začne být smutná, tak spontánní mužská reakce je často, že tenhle nepříjemný stav chce nějakým způsobem vyřešit. Chcete ženě třeba pomoct, aby se netrápila. A nebo pokud je naštvaná na něj, tak radši chce zmizet, aby nemusel být součástí. A ta zpráva pro muže ve zkratce je, že ty emoce často není potřeba řešit ve formě analýzy, ale to, o co žena nejvíc stojí, je láskyplná pozornost. Je to takový postoj, kdy jako muž té ženě vyjadřuješ, já jsem tady, mám tě rád, jsi krásná, miluju tě. Jo, a vlastně ty nejdeš jako muž tolik po těch jejich stavech emočních, aby si se na ně doptával, aby si je začal analyzovat, ale vyjadřuješ jí, jsem tady, miluju tě, jsi krásná, miluju tě. Jo, to je ten postoj, který když žena vycítí, tak to způsobuje, že se pomalinku, polehonku může začít víc a víc otevírat. A když se otevírá a pořád cítí, že je tam ta mužská přítomnost, láskyplná, tak se otevírá víc. Naopak, když vnímá, že ten muž třeba znejistí, začne nějak přemýšlet, začne mluvit, začne odcházet nebo se i hádat, tak se žena může znovu uzavírat. Když bych to měla zkrátit, tak jako muž se zaměř na to, jak svou partnerku máš rád. Jo, vlastně už tím, že budeš v sobě kultivovat ten postoj toho wow,
ta je tak krásná, já ji tak miluju, ona je tak úžasná. Tak i tohle žena vycítí na dálku, aniž by si o tom mluvil. A spíš než aby si dělal starosti a přemítal nad tím, co se v ní odehrává, tak si dovol ukotvit se v tomhle postoji, který popisuju. Jsi krásná, miluju tě, jsem tady s tebou. A tohle je něčím, co tu ženu krůček za krůčkem může začít otevírat. A tenhle postoj udržuješ, i když se ona otevírá víc a víc. A pokud je uzavřena, tak je jenom otázka času, kdy se z ní začnou otevírat i různé smutky a blesky. Jo? Kdy vlastně ta pandořina skřínka se otevře se vším všudy a nebude to jenom láska a vášeň, ale budou to i ty temnější emoce. A i tam je důležité udržovat ten pevný, láskyplný postoj. Jak se to dělá? Kromě toho, co jsem popsala, pokud jako muž chceš jít do větší hloubky, tak já to vysvětluju v kurzu Jak uspokojit ženu, což je online kurz, nebo s tímhle tématem pracujeme i velmi praktickým způsobem na retreatech pro páry, ať už jsou naživo nebo online, a nebo v kurzu Tajemství šťastného vztahu, což je taky online kurz. Ten postup vysvětluju do větší hloubky. Ale takhle ve zkratce v rámci tohoto videa znovu opakuju, nesmírně důležitý je postoj přítomnosti, lásky, nepřemýšlet, neanalyzovat, nediskutovat a opravdu v sobě kultivovat takovou vnitřní stabilitu a láskyplný postoj vůči té ženě. Potom bych doplnila, že to může být i dotýkat, objímat, hladit něžně, jo? Taková vyživující něha. A tím nechci říct, že by se ta žena třeba nebránila, protože pokud je zraněná, tak může chtít vyklouznout z věcí, které by ji otevíraly. Ale obecně se dá říct, že láskyplné doteky, láskyplné objetí je také něčím, co tu ženu může začít otevírat. A když se podíváme na stranu ženy, co můžeš udělat jako žena? Když sama na sobě cítíš, že jsi zavřená, že jsi stvrdlá, že si vlastně nedovoluješ cítit. Já musím říct, že dostávám spoustu zpráv od žen, které sdílí, že se takhle zařídili v životě, že si zvykli, že celý svůj život postupně víc a víc potlačovali svoje pocity, tak aby mohli dobře fungovat, tak aby splňovali nějaké vyřčené i nevyřčené požadavky a používali to jako strategii přežití. Na konci téhle cesty se ale cítí právě vyprahlé, unavené, stvrdlé, uzavřené. A to samozřejmě nechceme. My chceme, aby nám proudil život, abychom byli živé, aby jsme cítili své tělo, abychom cítili své pocity, abychom se dokázali radovat, abychom v našem těle zažívali měkkost a vitalitu a uvolnění a abychom v našich vztazích zažívali plnost a nasycení a lásku a vášeň. A k tomu potřebujeme někdy otevřít ty pandořiny skřínky našich emocí, pokud je v sobě máme pozavírané. A ta cesta opravdu vede zase skrz to, že si dovolíme, aby přišly i ty pocity, které jsme si dříve zařadili do šuplíčku. Ne, tohle nechci cítit, tohle nebudu cítit, na to nemám teď prostor, tomu nechci dávat energii. Jenže spolu s tím, jak začneme uvolňovat celé svoje tělo, jak se začneme víc a víc změkčovat a víc vnímat své tělo a své pocity, tak se právě můžou začít vyplavovat i nějaké smutky z minulosti. No a to není žádná věda, akorát je třeba to vědět, že když to přichází, tak se tomu s důvěrou otevřu. A i když je to třeba ex post po 5 letech, tak si nad něčím popláču a dovolím, aby to odešlo. Tam je důležité chápat, že to není o tom, abychom se znovu zaciklili v nějakém starém dramatu, ale aby pokud je to pořád součástí našeho systému, pořád to nějakým způsobem sedí v našem těle, abychom si dovolili tyhle pocity odplavit. A nesmírně důležitý je v tom láskyplný, něžný přístup k sobě. Když jako žena máš emoce, se kterými v sobě zápasíš, zkus si představit, že je má tvá nejlepší kamarádka. Zkus si představit, že je má někdo, koho opravdu miluješ a
vnímáš její krásu, vnímáš, jaká je to úžasná žena, chceš ji tím nejlepším možným způsobem podpořit. A takhle pak podpoř sebe sama, podpoř sebe tím, že si můžeš představit, jak se objímáš, nebo i se opravdu fyzicky obejmout, třeba se zachumlat do deky, zkrátka o sebe pečovat tím nejkrásnějším, nejněžnějším možným způsobem. Protože kdo jiný to má udělat než ty? A to je klíč s něhou a láskou a trpělivostí přistupovat ke všemu, co se v tobě odehrává. Ke všemu, co v sobě vnímáš. Ke všemu, co se v tobě ozývá. A je to cesta. Cesta, kdy se učíme, nebo znovu učíme naslouchat sobě. Kdy se učíme brát své vlastní pocity v potaz. A tím nemyslím vážně v tom smyslu, že bychom se jimi trápili, ale že si dovolíme jim dát prostor v našem životě. A že když nám není úplně dobře, tak sami nad sebou držíme takovou láskyplnou ochranou ruku. A tohle, když dokážeme, tak to do našeho života vnáší obrovskou dávku uvolnění a něhy a takové zářivé jemnosti, která rozzařuje nás a rozzařuje náš život. A tenhle postoj nám dovoluje, abychom i náročnější momenty procházeli s určitou lehkostí nebo s určitým nadhledem. Což neznamená, že bychom se svým pocitům vzdalovali, což neznamená, že bychom nikdy nebyly smutné nebo vzteklé, ale je to úplně jiná úroveň prožívání, když spolu s tím máme takovou vnitřní kotvu v sobě. A pokud by si přála podporu na cestě k tomu a mnoha dalším věcem, tak tě určitě bude zajímat, že otevírám kurz Láska je tvůj zdroj. A otevírám ho teď v pátek už po 6. a letos ho budu otevírat pouze 2x, zatímco v uplynulém roce nebo roce a kousek jsem ho dělala asi 4x do roka, tak teďka už zvolňuji to tempo, takže teď je jedinečná příležitost do tohoto kurzu vstoupit. Je 4týdenní a je to taková něžná a současně velmi intenzivní transformace tvého vlastního prožívání. Ať už jsi na začátku cesty osobního rozvoje nebo i velmi pokročila, máš za sebou spoustu různých seminářů, tak si troufám tvrdit, že láska je tvůj zdroj, je pro tebe. Ať už jsi na začátku anebo hodně daleko na té své cestě. A já se moc těším, já právě už i v těchto dnech pročítám dotazníky, které mi ženy posílají, pročítám si příspěvky v naší uzavřené facebookové skupině a ladím se na tu další vlnu. A je to moje srdcová záležitost provázet ženy v tom, aby více milovali sebe. A moc, moc, moc se těším na ty další příběhy ženského rozkvětu, ženského uvolnění a ženské lásky. Je to kurz, který jsem vytvořila a poprvé provázela v září 2020. A tím mým záměrem bylo, abych ženám pomohla, aby ve svém životě byli šťastnější a spokojenější a usazenější, aby zažívali víc lásky a víc harmonie ve svém životě a ve svých vztazích. A jsem nesmírně vděčná, že od té doby jsem opravdu mohla provázet a sledovat tisíce žen, a nebo v takovém jako větším detailu řekněme stovky žen, které v těch kurzech aktivně i sdílely svoje prožívání a svoje příběhy. A budu moc ráda, když se necháš zlákat, pokud si v tomhle kurzu ještě nebyla, a necháš se také provázet, protože je to něco, co opravdu stojí za to. A tohle je základ našeho života. Jako ženy my potřebujeme takové uvolněné, láskyplné spočinutí v sobě. A řekla bych, že je to něco, co nám v současné době jako společnosti chybí, protože jsme se jako ženy vycvičili fungovat na té analytické úrovni, fungovat na základě přemýšlení,
na základě výkonu, naučili jsme se následovat různé struktury, naučili jsme se na sebe tlačit a nesmírně nás to vyčerpává. Proto je tak důležité, abychom se znovu naladili na ten svůj vlastní zdroj a přestali jsme lásku hledat venku, protože ona je uvnitř nás. Proto i název kurzu Láska je tvůj zdroj. Je to tvoje součást, kterou ty nemusíš hledat nikde venku, která už vždycky byla tvojí součástí a ty si můžeš dovolit ji jen znovu nechat rozvinout ve svém životě. Budu moc ráda za každou další ženu, která se přidá, protože vím, že čím víc šťastných žen, tím šťastnější je i celý náš svět. Budu moc ráda i za sdílení tohoto videa, pokud to tak budeš cítit. A pokud je to něco, co tě zajímá a chceš se dozvědět víc, tak se dozvíš víc na mém webu denisapalečková.cz. Mějte se krásně a budu se těšit opět na viděnou.